Tak, ahoj LEGO fanoušci, máme tady středu a s tím spojený figurky a teda. Takže máme tady otevíračku šesti balíčků Marvel figurek. Takže uvidíme, snad tam budou nějaký nový, ale než to začnu otevírat, tak se ještě mrknem na ty, který už mám. Takže jako první mám Mistrem Munkinga. Za mě hodně pěkná figurka, jako fakt hodně povedená. Jako další, tak už mám Munkinga, za mě asi nejlepší figurka ze všech z té série, vypadá fakt hodně dobře. Ten plášť je pěkný, už docela takový zašpiněný teda. Ale jako figurka topová. Pak jako další, tak mám She-Hulk. Hele, já když jsem viděl tu She-Hulk na v obrázkách a to, tak jsem říkal, že to bude vypadat hrozně, jako že to bude jedna ze slabších figurek, které mě se líbit nebudou. Ale když ji vidím takhle v reálu, tak jako za mě hodně pěkná figurka. Ten print je úplně luxusně udělaný, fakt vypadá hodně dobře. I ty vlasy, všechno, fakt jako hodně velký překvapení tady ta figurka, docela dost se mi líbí teda. A jako poslední, tak tady máme vlastně z Eternálu, já si teď nespomenu, jak tady ta se jmenuje. Vím, že je z Eternálu, ale když tak do komentáře napište jméno, nemůžu si teď vzpomenout. Ale za mě jako taky docela v pohodě figurka, má i dva obličeje, což je úplně v pohodě. Print má hodně pěkný, krásně barevný, má printy i tady na rukou vlastně. Takže jako za mě, co se týče printu, tak hodně pěkná figurka. Má tady z boku printy, tady má vlastně jakoby oddělený ty nohy a když se na ní podíváme, taky ta noha vypadá úplně jinak. Není to jakoby klasická noha od té figurky, ale je to takováhle zvláštní, jakoby spojená dohromady. Takže za mě super. Takže jako super figurka. Takže jo, hele, máme to hotový a jdem si otevírat. Doufám, že teda chtěl bych najít určitě Ant-Mana. Wolverine vypadá taky dobře, vlastně pak to je asi tak nějak všechno, co mě z této zajímá, samozřejmě chci mít celou sérii, ale jakoby primárně mě zajímaly Moonkingové, ta She-Hulk vypadá teda hodně dobře a co mě ještě zajímá, tak je Wolverine a Ant-Man. Zbytek už je takový jakože obyčejnej. Tak jo, hele, nebudu to okecávat, jdeme otevírat. Tak, co tady máme? Vidím tady něco bílého. Buď, že by Elektra. Nice, máme Elektru. Takže nová figurka krásně. Tak. Máme tady pláštík k ní, takže ji narychlo sestavíme. Jak ona to má takhle. Takhle tady má ten. Jo, ještě ten plášť. Jo, ona má takhle ještě ten plášť. What the fuck? Jaký to mám prorvat na ty ruce? Měl dát ten plášť asi pod ten štít, co? A nějaký jen tak se stavíme. Teda sice nevím, jak to protáhnu. O, jde to přes ty ruce v pohodě. No tak. Tak, tady jsme měli teda, vypadá to teda hodně divně. A já pak ty plasky
A ještě pěkně číro. Tak, měli bychom ji mít tak nějak postavenou, jak by měla být. Koukneme na to, jasně, ten plášť měl být pod tím brněním. Takže to ještě přehodíme teda, ať je to originál. No tak. Kuka má jenom jeden obličej, ale asi je to kvůli těm vlasům udělaný. Tak, tady máme pak hotovou krásně elektru. Ale za mě, já nevím, no. Ten plášť vypadá divně, to musím říct. Takže jak ona ho má takhle jakoby na ty ruce právě zvláštně, tak je to, má to spíš jak motýlí křídla. Ty blesky, ty jsou v pohodě, ty jsou jako, to je docela dobrý dílek. A samotná Elektra, jako taky to není špatná figurka teda, ale když ji vidím tady na tom obrázku, tak mi přijde mnohem hezčí než v reálu teda, no. Ale jo, hele, nestěžuju si, máme novou figurku, takže za mě super. Tak, tady ten zbytek dáme na stranu a jdem hned na další. To otevírání je taky takový všelijaký. Tak, vy už tam vidíte, co tam je. A máme tady něco novýho. Nice, nice. Super, to se mi líbí. Jo, to máme vlastně tu jedničku. Já teď nevím. Vůbec netuším, kdo tohle to je, ale má to taky plášť. Určitě budete vědět v komentářích. To bude někdo 100% z X-Mena, bych řekl. Protože mě tady to vůbec nic neříká a musím se přiznat, X-Meny, ty jsem jako docela dost skipnul. V těch nejsem tak zběhlej. Tady hodíme tu knížku teda. Tady ten bílý dílek je, vůbec nevím na co. Tak hele, tady máme tu figurku, já vůbec netuším, kdo to je, fakt vůbec nevím, je to první figurka z té série vlastně. A musím se přiznat, že vůbec nevím a hlavně mám tu figurku v obráceně, ten spodek. Takhle už je, jak má být. Je to nějaká čarodějka, bych řekl, určitě asi nikdo z X-Menu, protože jako mě tohle to vůbec nic neříká. Určitě do komentáře napište a řekl bych, že zatím nejslabší figurka, kterou mám, mně přijde taková obyčejná tady ta prostě. Co takhle šaty, print a to. OK, dobrý, tady ta jakože střílna, ta plazma. Tady pak má nějakou knížku ještě, nejspíš s nějakýma zaklínadlama, když jako otevřeš. Jako v pohodě, ale za mě asi určitě nejslabší figurka z celé série teď konc. Tak, tady to dáme zase stranou a jdem na další. Ale jako zatím spokojený. Nice, máme tady Wolverina. Parádička, takže zatím samý nový figurky. To je jako, to já jsem velice spokojen. Čekaj, já ty papíry dám zvlášť, ať se nám to nemíchá s těma dílkama. Tak a Wolverine, ten se nám skládá teda normálně. Ten jenom tady složíme. Zase má dvě hlavy. Má buď to takhle, takovouhle naštvanou, a nebo tady ještě víc naštvanou s brejlema. Tak.
Jemu dáme jako to. OK, tak Wolverine zatím má asi nejvíc příslušenství, co takhle koukám. No tak, to zacvakávání, to je něco taky. Tak. Tak. Máme ty. Tady máme pak nějakou helmu ještě, nejspíš toho Mysteria, ne? Mám takový dojem. No, ale tady máme jako toho Wolverina v masce. Za mě docela pěkná figurka, ale ty barvy jsou taky vybledlý. Nevím, taky zvláštní ty barvy. Líbí se mi print i na rukavu, což je super. Tady má i vlastně jakoby rukáv od trika, což je nice. Printovaný nohy, super. Helma v pohodě. Můžeš mu ji vlastně sundat, dát mu tam takhle normálně ty jeho klasické vlasy. Což teda jako ne, jako jo, k obličeji mu to sedí, ale k tomu zbytku těla, nevím no, vypadá to zvláštně. Ukážeme si ještě teda druhou stranu té hlavy. To dáme takhle. Ale takhle je to úplně příšerný. A tady by to mohlo být lepší, tady má takhle ty bílé oči, jo, tady je to hodně lepší. A nevím, co je tejto, jestli to je nějaká. Dát mu to nemůžem. To přijde, že to je od Ironmana nebo od někoho taková maska, ale to je blbost, že jo? To bude něco z těch nových filmů od Wolverina, když tak určitě napište. Ale za mě figurka Wolverina asi v pohodě, no. Celkově dá se. Ale jsem spokojený, že zatím jsme otevřeli tři krabičky a všechny tři nový. Tak a tím už nám to končí. Tady už máme zase tady tu víčku, ale rozdělávat to nebudu. Dám to zatím stranou. Tak a jdem se podívat na další. Tam máme. OK, další tavička. Takže jsme se radovali asi předčasně a poslední tam máme zase Wolverina. OK, tak jo, hele, no, jsme v 50 na 50, teda jakož to ve mně. Wolverine je v pohodě náhradní, ten se dá. Ale jakože dostanu dvakrát tuhle tu víčku, kterou ani nevím, kdo to je, to zamrzí, no. Tady pak máme vlastně znova toho Wolverina. No, ale když to vemu kolem a kolem, tak už máme 2, 4, 6, 7 figurek. A jich tam bylo kolik? 12? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Takže jsme v půlce. Takže už tady máme tady tu víčku, tu zvláštní. Máme mistra Moona, což je za mě jedna z topových. Pak tady máme Moonkinga, což je best prostě z tady toho setu. Z tady té série Mr. Moon. Nebo Moon King je úplně nejlepší za mě. Pak na druhé místo bych dal určitě She-Hulk. Pak možná tu Elektru asi. Nebo nevím, jestli bych dal Wolverina. Asi tu Elektru, no. Pak toho Wolverina teda. Pak máme tady tu z Eternálu a tady tu Víčku, to bych dal určitě na poslední příčku, protože jak tak koukám na ty obrázky, tak
Tady máme hokeje vlastně, tady máme tu vodhokeje, ty jsou super. Pak tady máme toho měňavce, tady Wolverine, Ant-Man a tady máme toho taky Six-Manu, takže za mě 100% tady ta Vička je nejhorší. Tak jo, hele lidi, to je všechno pro tady tu recenzi. Já vám moc díky a my se uvidíme zase u nějaký rozbalovačky a takový. Napište do komentářů, jaká vám se nejvíc líbí figurka. A to bude asi tak všechno. Takže já vám moc díky a čau čau zase příště.